Hare Rama, Rama
Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Námom Višně podajte se vystáje Bhutale Šimate Bhakti Vedanta Svámiti Námi. Namaste Sarasvati Deve Kaurvani Pachayne Nirvishesha Semavadi Paskachaya Shtesata Srila Prabhupada Ki.
I'm so happy to be with you, to be again in Pilsen. Jsem velice rád, že jsem tady s vámi znovu v Plzni. This evening I would like to speak on something very basic. Tento večer bych chtěl hovořit o něčem velice základním. For those who are on the spiritual path. Pro ty, kteří jsou na duchovní cestě. And those who are interested in spiritual life. A ti, kteří se zajímají o duchovní život. They must be aware that there are different stages to come to the highest level of spiritual. Tak si musí uvědomit, že je spousta těch stádií k tomu, předtím, než se dojde na tu nejvyšší úroveň duchovního života. First we need to become a spiritual seeker. Nejdřív se musíme stát duchovním hledačem. And be interested in spiritual subject matters. A zajímat se o ty duchovní témata. The next step is to become peaceful. Dalším krokem je se stát klidným. Only when one is peaceful can one start to experience spiritual life. Pouze když někdo začne být klidným, tak teprve může začínat prožívat ten duchovní život. And then in an advanced stage one develops love for God. Na té pokročilé úrovni, tak ta osoba vyvine lásku k Bohu. This is the purpose of every bona fide religion, is to love God. To je ten význam každého bona fide náboženství, abychom milovali Boha. But to come to that stage, one must first become peaceful. A abychom se dostali na tu úroveň, tak se nejdříve musíme stát klidnými. Otherwise one's heart is full of anxiety. Jinak to srdce té osoby je plné úzkosti. And if one is full of anxiety, one cannot give love. Když je někdo plný úzkosti, tak nemůže nikomu dávat lásku. It's not possible. To není možné. So first one must become peaceful. Takže nejdříve se osoba musí stát klidnou. Both Krishna in Bhagavad Gita explains that first stage, a stage for beginners. To Krishna vysvětluje Bhagavad Gita, že je prvním krokem pro začátečníky. The first stage is striving to become prasan atma. Tak první krok je ta snaha se stát prasan atma. So in Sanskrit atma means soul. Tak v sanskritu to atma znamená duše. Our real self, which is different from the body. To skutečné já, které se liší od toho těla. And if the soul is prasan, peaceful. Pokud ta duše ona je prasan, to znamená klidná. Then spiritual life begins. Pak začíná ten duchovní život. Then one can feel Krishna or God in the heart, in one's heart. Pak ta osoba může v tom svém srdci cítit Boha, Krishnu. The Christians they call it the Holy Spirit. Tak křesťané tomu nazývají svatý duch. Then one becomes enlightened by the Holy Spirit. Že se osvítí tím duchem svatým. In Sanskrit it is feeling paramatma in the heart. Tak v sanskritu se to říká, že cítíme paramatmu v srdci. But that cannot happen unless one is peaceful. A to se nemůže stát, dokud někdo není klidný. Otherwise, what one is feeling inside is not God. It is one's hankering and lamentation. Jinak do té doby, tak v tom srdci on nemůže cítit Boha, ale cítí pouze jenom touhu a nářek. So Bhagavad Gita is spoken by Krishna, by God himself. Takže Bhagavad Gita je věštěna Krishnou, Bohem samotným. And it contains hundreds and hundreds of spiritual techniques to advance in spiritual life. A obsahuje stovky a stovky duchovních technik, abychom pokročili v duchovním životě. But what he explains here in the beginning of the sixth chapter of Bhagavad Gita. Ale to, co tady vysvětluje na začátku té šesté kapitoly Bhagavad Gita, is very essential for the beginners.
tak je velice esenciální pro začátečníky. He explains us how to become prasanatma, to become peaceful inside. On nám vysvětluje, jak se stát prasanatma, to znamená klidným uvnitř. So I will read it at first. Takže je více tatev? It's the sixth chapter of the Gita. It's in Sanskrit Dhyana Yoga, the Yoga of Meditation. Tak ta šestá kapitola, tak se nazývá Dhyana Yoga, to znamená yoga meditace. In this chapter, Lord Krishna explains Ashtanga Yoga, the eightfold system of yoga. A v této kapitole Krishna vysvětluje Ashtanga Yoga, to znamená osmistupňový jogový systém. So that's the beginning of this yoga. Takže to je začátek této jogy. And it points also to the purpose of Ashtanga Yoga. A také se to dotýká té Ashtanga Yogi. Purpose of Ashtanga Yoga is not to get a healthy body. Tak ten význam té Ashtanga Yogi není, abychom měli zdravé tělo. No, Krishna will explain. Ne, Krishna to vysvětlí. Text 6. Tak verš číslo 6. Before we read from Bhagavad Gita, předtím, než čteme z Bhagavad Gita, we glorify the Supreme Personality of Godhead or the speaker of Bhagavad Gita. Tak uctíváme nejvyšší osobnost božství toho, kdo vyřekl Bhagavad Gita. Lord Krishna. Pána Krishnu. Lord Krishna is also called Vasudev. Pán Krishna se také nazývá Vasudeva. Means all pervading. To znamená všeprostupující. He's not a person like us. Není osobou jako my. He's a transcendental person. Je transcendentální osobou. But is at the same time in every atom and between every atom. Tedy je ve stejnou dobu v každém atomu a mezi atomy. And is in everyone's heart. A je v každém srdci. This Krishna is also called the master of all yoga. Krishna se také nazývá pánem veškeré jógy. The master of all mystic powers. Pán všech mystických sil. Text 6. But Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Banduh Atman Manastasya Yanatmai Vatmana Chita Anatmana Tu Satvutvesa Vartatmaiva Satvat. For him who has conquered the mind. Pro svého přemožitele je mysl nejlepším přítelem. The mind is the best friend. Je tím nejlepším přítelem. But one who has failed to conquer the mind. Avšak pro toho, kdo ji neovládl. The mind will remain the greatest enemy. Tak ta mysl zůstává největším nepřítelem. I read the commentary by Abhaycharan Vinda Bhaktivinoda Swami Srila Prabhupada. Přišlo ten význam od Abhaya Charana Ravindy Bhaktivedanta Svámího Prabhupády. The purpose of practicing eightfold yoga is to control the mind in order to make it a friend in discharging the human mission. Účelem cvičení osmistupňové jógy je ovládnout mysl, aby se mohla stát přítelem při plnění lidského poslání. Who can tell me what's the purpose of Ashtanga yoga? Kdo mi může říct, co je smyslem Ashtanga yogi? I just read it. Teď jsme to četli. What's the purpose? You remember? Control the mind. Control the mind and then make the mind your friend. A udělat z té mysli toho přítele. Control the mind. Ovládnout mysl. Unless the mind is controlled, the practice of yoga is simply a waste of time. Pokud není ovládnutá, je provádění jógy s cílem jen se ukazovat pouhou ztrátou času. So if you practice Ashtanga yoga to get rid of your fat and become more healthy the body. Takže pokud cvičíte tu Ashtanga jogu, abyste se zbavili tuku a měli zdravější tělo. What is it? Tak co to je?
Waste of time. A waste of time. Okay. Ztráta času. So one who cannot control his mind lives always with the greatest enemy. Ten, kdo nedokáže ovládat svou mysl, žije s tím největším nepřítelem. Serious thing. To, což je vážná věc. Is it so good to live always with the greatest enemy? Je to tak dobré žít neustále s tím největším nepřítelem? Under dictation of a mind? Pod tím diktátem té mysli? Who leads, who degrades you? Která nás degraduje? It's not good. To není dobré. Most people are in that case in this world. A většina lidí v tomhle světě tak jsou v tomhle případě. Their mind is their enemy. Jejich mysl je jejich nepřítelem. That. So one who cannot control his mind lives always with the greatest enemy, and thus his life and its mission are spoiled. Takže ten, kdo nedokáže ovládat svou mysl, žije s tím největším nepřítelem, což zmaří celý jeho život i s jeho poslání. What's according to Bhagavad Gita the mission of life? Což je podle Bhagavad Gita, tak ten smysl toho života. Someone can tell me? A kdo mi to může říct? To je ten smysl života, podle Bhagavad Gita. To develop love for Krishna. Vyvinout tu lásku ke Krishnovi. But what are the side effects? A jaký to má vedlejší účinky? You get out of the cycle of birth and death. Tak se vymaníme z toho cyklu zrození a smrti. All your previous karma is destroyed. Všechna naše předešlá karma se tím zničí. And you become peaceful. A staneme se klidnými. That, and you get rid of lust, anger, greed. A zbavíme se toho chtíče, hněvu a chamtivosti. Madness, illusion, envy. Šílenství, iluze a závisti. Lord Krishna before in Bhagavad Gita explains there are six enemies of the mind. Pán Krishna předtím vysvětlil v Bhagavad Gita, že je šest nepřítelů mysli. So when the mind is your enemy, takže když ta mysl je naším nepřítelem, these six enemies are in our mind. Tak je tam těch šest nepřítelů. Lust, chtíč, anger, hněv, greed, chamtivost, madness, šílenství, illusion, iluze, envy a závist. That if you have these enemies in the mind, tak pokud máme tyto nepřátelé v naší mysli, then you identify with the body. Tak se stotožňujeme s tím tělem. That, not with the soul. A ne s tou duší. And what is the cause of developing lust in this world? Co je ta příčina, že se vyvíjí ten chtíč v tomhle hmotném světě? That, envy to God. He says envy. God. Yeah, the cause is that we have forgotten our real identity. Ano, tak ta příčina je, že jsme zapomněli na svou vlastní identitu. We are not this body. My nejsme tohle tělo. We are not this mind. Nejsme ani ta mysl. If you think you are the mind, you cannot control the mind. Pokud si myslíme, že jsme ta mysl, taky nemůžeme vůbec ovládat. If you can control the mind, then something must control the mind. Pokud my ovládáme tu mysl, tak to znamená, že něco ovládá tu mysl. Lord Krishna explained that before in the fourth chapter. A pán Krishna to již vysvětlil předtím v té čtvrté kapitole. Because we are in the sixth chapter. Že my jsme nyní v té šesté kapitole. You can only understand the sixth chapter if you understand the previous chapter. Můžete pochopit tu šestou kapitolu pouze, když jste pochopili ty předešlé kapitoly. So, where do these enemies come from and why it's so important? Tak odkud tyto nepřátelé pocházejí a proč je to tak důležité? That, in the third chapter, Krishna explains, in the second chapter he explains we are the soul, not the body. Tak ve druhé kapitole Krishna již vysvětlil, že jsme duše a ne to tělo. The soul is eternal. Duše je věčná. The soul has never come into being. Ta duše nikdy nepřišla into being? Into being? Mm-hmm. Yes, come into being, as come to be, as come, as never been created in other words. Ta duše se nikdy jako nezrodila.
that it's and it will never cease to exist, stop to exist. A nikdy taky nepřestane existovat. It cannot be killed. Nemůže být zabita. It cannot be burned by fire. Nemůže být ani spálena ohněm. Withered by the wind. Nemůže být jako vysušena větrem. That it cannot be moistened by water. A nemůže být rozmočena vodou. It's antimatter. It's from an other dimension, the spiritual dimension. Ona je nehmotná a pochází z jiné dimenze, z duchovní dimenze. The soul, Krishna says, in the heart. Krishna říká, že ta duše je v tom srdci. It's 1/10,000 of a particle of a hair, that's the size. Její jako velikost je 1/10,000 konečku vlasu. But still, it's spirit. It's not matter. So you cannot see it with material instruments. Ale stále ona není hmotou, je duchovní. To znamená, že ji nemůžeme vidět žádnými hmotnými prostředky. But you can understand with your intelligence that the soul is there. Ale můžeme pochopit naší inteligencí, že tam ta duše je. Because the symptom of the soul is consciousness. Protože ten projev, symptom té duše je vědomí. Consciousness comes from the soul. A vědomí pochází od duše. That consciousness is eternal. A to vědomí, ono je věčné. It may be covered for some time. Může být zahaleno po nějakou dobu. When you are transmigrating from one body to another. Když se transmigrujeme z jednoho těla do druhého. But once the body is ready to function. A jakmile to tělo je připravené, aby mohlo fungovat? The consciousness will manifest from the soul. Tak to vědomí, tak se tam projeví té duše. By that we can understand the soul is there. A tak to můžeme pochopit, že tam je ta duše. And what is the activity of the soul? A co je ta aktivita té duše? Činnost? Krishna says it's desire. Tak Krishna říká, že to je touha. So that's very scientific. Tak to je velice vědecké. No scientist ever could create consciousness. Žádný vědec nikdy nemohl stvořit vědomí. They can even not explain the difference between a dead body and a living body. Oni nedokážou vysvětlit ten rozdíl mezi živým tělem a mrtvým tělem. Why it stops functioning at some time? Proč se prostě přestalo nějakým způsobem fungovat? Why the consciousness is gone? Proč to vědomí je pryč? And why the consciousness appears at a certain moment? A proč to vědomí se někdy jen tak z ničeho nic objeví? Yolev had a baby body. Tak máme nějaké mrtvé tělo? What's the earliest you time you remember in your life? Or old way? Or how far is going back to your remembrance? Máme nějaké dítě. A pamatuje si minulé. Ona si ještě pamatuje třeba minulé těla z minulých životů. And what does it mean? That the consciousness is eternal? Yeah, it's eternal, but my question was, in your own life, what was the earliest moment you remember? When you were 4 years old, 2 years old, what was the earliest moment? Ta otázka je jako, co byly ty nejzaší chvíle, kdy si pamatoval ten minulý život? Tak. Can someone tell? Může to někdo říct? Jaké jsou ty nejvědější vzpomínky, které si pamatujete tady v tomto životě? Tak. Jestli bez zvůle, se čtyř. Jo. Tak she says that it are these are the to nedokážu přeložit, pardon. It's my brain is burning. So like that is memory. Yeah, the earliest memories, like In your life, the earliest memory. Yeah. When was that? Tak kdy to bylo? Can someone tell me? Please share. Může to někdo říct? That
Do you remember when you were 1 year old, what happened? Jo, vzpomínáte si, když vám třeba byl jeden rok? Vzpomíná si někdo, když mu byl jeden rok? Horrible things, you remember. Yes, horrible things. Tak on si vzpomíná, že to bylo jako velice příšerné. On si to jako živě pamatuje. Yeah. Nobody remembers anything? A někdo si nepamatuje jiný? Třeba když mu bylo právě... When you were 7 years old, you remember? A když vám bylo 7, tak si pamatujete? Už no. Yeah. And 6 years. Jo? Bylo 6 let. So you remember something when you were 2 years? Že něco si třeba pamatujete, když vám bylo 2 roky? Right? Pamatujete? Yeah. You are sure you remember? Jste si jistý, že si pamatujete? Just shadows, like glimpse. Flashes. Yeah. Mostly it's like that. Ano, většinou to tak je. Yeah. But you were the same person. Ale byli jste tou stejnou osobou. But you have a completely different body now. Ale nyní máte úplně jiné tělo. The consciousness remains the same. To vědomí zůstává stejný. Of course, the intelligence develops. Samozřejmě ta inteligence, ona se vyvine. But the sense that I am is the same. Ale to vnímání já jsem tak je stejný. And you have a complete different body now. A máme nyní úplně jiné tělo. That all your cells have changed every 6 years. Tak je řečeno, že celé to tělo se za těch 6 let úplně změní. So if you are the body, then you are a different person. Takže pokud máme to tělo, tak jsme potom bude jiná osoba. That, think about it. Every cell is changed. Tak o tom můžeme uvažovat, že ta každá buňka se změní. It means you have reincarnated in this life already. To znamená, že už jsme v tomhle životě se reinkarnovali. It's a serious thing. Think about it. To je velice vážná věc. Přemýšlejte o tom. Science has not come up with a solution here. They try to deny the existence of the soul, but they have never been able to do that. A věra nemůže přijít na nějaké řešení tohohle, ale prostě zamítají tu existenci té duše. Consciousness comes from the soul. Vědomí pochází z duše. That, and especially young children, they have remembrance of their past life. Many times it comes up. Because it's not far away, the previous death. A zvláště ty mladé nebo úplně malé děti, tak oni si pamatují ty minulé životy, protože to není příliš dlouho, co předtím zemřeli. The so-called scientists, I tell them, prove it that what Krishna says is wrong. That we are the soul, not the body. Tak těm takzvaným vědcům já říkám, a to dokážou, že to, co Krishna říká, že to není pravda, že jsme duše a nejsme tohle tělo. They cannot. A oni nemůžou. Because they are all rascals. Protože jsou derebáci. That is the truth. To je ta pravda. This is real knowledge. Tohle je skutečné poznání. And Krishna says then in the third chapter how to act as a spirit soul and not as the body. A Krishna ve 3. kapitole vysvětluje, jak se chovat jako duchovní duše a ne tohle tělo. The body is temporary. To tělo je dočasné. And in text 3:30 Krishna says to act as a soul, you have to give up your misconceptions. A ve verše 3:30 tak Krishna říká, abychom se chovali jako duše, tak se musíme zdát všech našich miskoncepcí, domněnek. And the misconception is that we think that something in this world is mine for my enjoyment. A ty miskoncepce jsou, že my si myslíme, že něco v tomhle hmotném světě je moje a je to pro můj požitek. And we think my being this body. A myslíme to, že já, že jsme tohle tělo. We think we are a man, we think we are a woman. My si myslíme, že jsme tohle muž nebo tohle žena. We think we are Czech or we think we are German or whatever. Myslíme si, že jsme Čech, nebo Němec, nebo kdokoliv jiný. We think we are a Christian, or a Hindu, or a Muslim. Že jsme křesťan, hinduista, nebo muslim. It's all designations of this body.
Takže to všechno jenom jako názvy pro to tělo. We think we are a man or a woman. Myslíme si, že jsme muž nebo žena. No, that's the body you have got. Ne, to je pouze tělo, které jsme dostali. You got this body by your previous actions in previous lives. Dostali jsme tohle tělo podle našich dřívějších činností v předešlém těle. And Krishna says, why did you get this body? A Krishna vysvětluje, jak proč jsme dostali tohle tělo. Bhukte prakati jangunam. You try to exploit this material world. You do try to exploit relationships. You try to exploit and give pleasure to this body. Pokoušíme se exploit, znamená jako vykořistit tenhle hmotný svět, vykořistovat tohle tělo a tyhle vztahy, co máme. So Krishna says, acting as a soul means knowing that everything belongs to me, to God, not to us. Tak Krishna říká, že jednat jako duše znamená si uvědomovat, že všechno patří Bohu a ne mně. You cannot create grains. Nemůžeme stvořit jako zrna. No, you cannot create water. Nemůžeme stvořit vodu. You cannot create sunshine. Nemůžeme stvořit sluneční svět. It's all there. Všechno to tady je. It's God's creation, it's not yours. Je to Boží stvoření, ne naše. You are here very temporary with this body. Jsme tady velice dočasně s tím tělem. And in this life we think this is mine for my enjoyment. A v tomhle životě myslíme, že tohle je pro mě, pro můj požitek. And people are in illusion. A lidé jsou takto v iluzi. They think yes. A myslí si ano. Enjoy life, you live only once. Užij si života, žiješ pouze jednou. Can they prove that? A můžou to dokázat? That you live only once. Že žijeme pouze jednou. Why then are so-called good people suffering in this world and bad people they look happy? A proč teda takzvaně dobří lidé v tomhle světě trpí a ty špatní lidé vypadají šťastní? They get just reactions of their karma, past karma. Oni pouze dostávají ty reakce za jejich předešlou karmu. And that's the only explanation for their happiness and distress. A to je to jediné vysvětlení pro jejich štěstí nebo neštěstí. Otherwise there is a great injustice. Jinak by to byla obrovská nespravedlnost. God is not unjust. A Bůh není nespravedlivý. It gives you what you deserve by your actions in your previous lives. Dá ti, co si zasloužíš podle tvých činů z předešlého života. So, acting as a soul means acting with the understanding that everything belongs to God and we use it to please God, to serve Him out of love. Takže jedna jako duše znamená, že musíme vědět, že všechno patří Bohu a pokoušíme se všechny ty věci používat tak, abychom potěšili Boha a sloužili Mu. And when you do that, you get rid of your selfishness. A když tohle budeme dělat, tak se zbavíme našeho sobectví. But then you are getting rid of your lust. A takto se zbavíme i chtíče. The opposite is acting selfish for I mine. Přesný opak je chovat se sobecky, to znamená pro mě. This is my country. Tohle je moje země. It belongs to the Czech people. Patří Čechům. And the Germans say, this is mine land. A Němci řeknou, nein, to je mein land. Draus. Vypadněte. So, and they fight with each other. A pak spolu bojujou. You see so many wars. A proto je tolik válek. God must have a big laugh. Bůh se musí jako hodně smát. They fight with each other and then they live only a few years and then they die. Oni spolu bojujou a pak žijou jen pár let a pak umřou. Their bodies lies on the land they think is ours. Oni ty jejich těla leží na té zemi a myslí si, že to je jejich země. Is the craziness of the world. To je to šílenství toho světa. That's the cause of all the problems we see today. Ta příčina všech těch problémů, co vidíme dneska. And that causes anxiety. A to způsobuje úzkost. And that makes your mind your enemy. A to that právě mentality. Tato mentalita z naší mysli dělá našeho nepřítele. Because that mentality causes in our mind attachment and aversion. Protože tohleta mentalita vytváří v naší mysli připoutenost a odpor. And what Krishna
explains there are two obstacles on the path of spiritual realization. A pán Krishna vysvětluje, že jsou dvě překážky na cestě seberealizace. Is attachment and aversion. Je to tak, jako přitažlivost, připoutanost a odpor. That attachment, we think we become attached to things that gives pleasure to the body and the mind. Tak připoutanost znamená, že se připoutáme k tomu, co dává požitek našemu tělu a mysli. We are averse what gives pain to the body and the mind. A cítíme odpor k tomu, co způsobuje bolest našemu tělu a mysli. We have our likes and our dislikes. To, co se nám líbí a nelíbí. And we become controlled by dislikes and dislikes. A jsme ovládáni tím, co se nám líbí a nelíbí. It creates hankering. Vytváří to jako vychtivost, touhu. For the pleasure we didn't get yet. Pro ty požitky, které jsme ještě nedostali. And we get aversion or which we lament for all the pleasure we didn't get yet. A získáváme jako averzi a lament, naříkáme nad tím, co jsme ještě jako nedostali právě za ty požitky. So this attachment and aversion. Tak to je ta připoutanost a odpor. It's based on the body. Je to založeno na těle. Because we mistake, we are mistaking that we are the body. Protože my si jako pletem, my si myslíme, že jsme tohle tělo. And we do everything to give pleasure to the body. A děláme všechno, abychom přinesli potěšení tomu tělu. Which is just sense gratification. Což je pouhé uspokojování smyslů. Trying to enjoy these senses, these eyes, these ears. Pokusit se užít těch smyslů, těchto očí, těchto uší. So Krishna explains in Bhagavad Gita what's the greatest enemy. Tak Krishna vysvětluje Bhagavad Gita, co je naším největším nepřítelem. That kama is a kouda is a rachikuna smudbhava masuna ma papna pityana mi apa pityana mi apa pityana mi avarinam. The greatest enemy, he explains, is lust. On vysvětluje, že tím největším nepřítelem je chtíč. Because it covers your intelligence. Protože on zakrývá tu naši inteligenci. It brings you in illusion. Přináší nás pod iluzi. It brings you in this consciousness of I and mine. Přináší nás do toho vědomí, že já a moje. Attachment and aversion. Připoutanost a odpor. That and your mind becomes you come completely under control of your mind. A my se tak dostaneme kompletně úplně pod kontrolu naší mysli. This lust, abitam jhanam etana jhanina nitya varnam kamrupena kantya dushtvena nalenasya. This, it covers our spiritual intelligence. We cannot understand who we are. We cannot understand anything of the spirit. Tak ten chtíč, on kompletně zakrývá naše duchovní inteligenci a pak nemůžeme vůbec nic pochopit z té duchovní úrovně, například, že dost vůbec jsme. And we crazy, we are crazily running after sense gratification for this temporary body, which can stop functioning every moment. A my se pak jako šílenci honíme za tím uspokojováním tohohle těla, které může každým okamžikem skončit. This body functions now, because our heart is beating. To tělo nyní funguje, protože naše srdce tak ono jako tluče. Krishna explains, it's me who makes that heart beat in the heart. Krishna is there. Krishna říká, že on je tím, kdo způsobuje tlukot srdce. And at a certain moment it will stop beating. A pak v určitém okamžiku přestane tlouct. And that can happen every moment. A to se může stát každým okamžikem. You don't control your heartbeat. My neovládáme vlastní tep. You don't control your digestion. My neovládáme naše trávení. You even don't know how it goes. A my ani nevíme, jak to probíhá. But we think ourselves great scientists and scholars in control of everything. Ale my si myslíme, že jsme vlastními vědci a učenci v ovládání všeho. But they can't control even their own minds. Ale nemůžou ovládat ani vlastní mysl. That's a problem. To je problém. So Krishna says to understand, to control your mind, you must know that higher than the object of the senses
in this world are our senses of the body, the hands, the eyes, and so on. Tak Krishna říká, že aby si ovládnul mysl, tak musíš nejdřív pochopit, že více než ty smyslové objekty v tomhle světě, tak jsou ty naše smysly, to znamená oči, uši a tak dále. And higher than the senses is the mind, the subtle body, the mind. A výše než ty smysly, tak je naše mysl, naše subtilní tělo. With the mind we steer our senses. S tou myslí tak my ovládáme ty naše smysly. But the mind must not act on itself. Ale ta mysl nemůže fungovat sama o sobě. The mind must be directed by intelligence. Ta mysl musí být jako vedena inteligencí. And Krishna says that intelligence must be transcendental. One must have the knowledge of one's real self, the soul. A Krishna říká, že ta inteligence musí být transcendentální. To znamená, ta musí tam být to pochopení sebe jako duchovní duše. And the soul is higher than the intelligence. A ta duše, ta je ještě výš než ta inteligence. The soul must control the intelligence by desire. Ta duše musí ovládat tu inteligenci touhou. We are not this material intelligence, not this mind. My nejsme ta hmotná inteligence, ani ta hmotná mysl. It's part of the subtle body. To je pouze část našeho subtilního těla. We have a gross body, Krishna says, explained, made of Bhumirapanalavarakamanabudrevasha. It's made of earth, air, ether, fire, water. Máme to, what you see here. That. Krishna říká, že máme to hrubé tělo, složené z těch pěti prvků. Země, voda, oheň, vzduch a éter, co tady můžeme vidět. Kind. That's a whole variety of chemical elements. Je tu plná různorodost těch chemických prvků. In my time in the 60s they had 92 chemical elements, but today they have more, I think. Za mých časů v těch 60. letech tak měli ti vědci těch 82 chemických prvků, ale dneska myslím, že už mají víc. But then Krishna says, kam mano buddhi revasha ahankaritiyame, you have a subtle body, which is existing of mind, intelligence, false ego, manas, buddhi and ahankar. A pak Krishna dále říká, že máme ještě jemnohmotné tělo, které se skládá z mysli, inteligence a falešného ega. And in that subtle body, the mind means thinking, feeling, willing. A v tom jemnohmotném těle ta mysl znamená cítění, chtění a cítění, myšlení a chtění. That and the intelligence is discrimination. It tells the mind what to do and what not to do. A ta inteligence to znamená rozlišování. Ona ta inteligence říká té mysli, co dělat a co nedělat. That and ahankar is an intelligence and a mind that is absorbed in the idea that I'm the body. A ta ahankára neboli falešné ego, tak to znamená, že ta mysl a inteligence je absorbovaná v tom pochopení, že já jsem tohle tělo. And here Srila Prabhupada explains that is the problem. The problem that we cannot control the mind because we don't know who we are. A tady Srila Prabhupada vysvětluje, že to je ten problém, protože my nemůžeme takto ovládat tu naši mysl, když nevíme, kdo vlastně jsme. We sleep at night. My spíme v noci. That means the gross body is resting. To znamená, že to hrubohmotné tělo odpočívá. And when we dream, a když spíme, the gross body is resting, but the subtle body is active and creates an illusory world in our dream. Tak když sníme, tak to hrubé tělo jako odpočívá, ale to jemnohmotné tělo, ta mysl, tak ono vytváří jako obrovský svět fantazie. But if we sleep, we are in deep sleep, there is no dream, deep sleep, then also the subtle body is resting. Ale pokud spíme a máme ten hluboký spánek, tak dokonce i to jemnohmotné tělo odpočívá. And then the subtle body is resting and gets energy from the soul.
A pak to jemnohmotné tělo odpočívá a získává energii od duše. Even in deep sleep, or the consciousness coming from the soul is still there. Dokonce i v tom hlubokém spánku, tak to vědomí od té duše tam stále je. It's connected with the ear. Je spojené s uši. If someone was in deep sleep and you call and you call him, wake up! Když někdo takhle hluboce spí a někdo tam zařve, zbuď se! Person will wake up, his subtle body, his mind, intelligence will wake up and the gross body will wake up. Tak okamžitě to jeho jemnohmotné tělo se probere a i to hrubé tělo se probere. It means we have this arm. To znamená, že když máme tuhle ruku, this arm is there, you see the gross arm, that's the gross body. Tak když vidíte tu ruku tady, tak to znamená, že to je to hrubé tělo. But underneath there is a subtle body, there is a subtle arm. Ale pod, tu, jako pod tím tak je to jemnohmotné tělo, jemnohmotná ruka. It's a subtle body. To je jemnohmotné tělo. And the gross body grows upon the subtle body. A to hrubohmotné tělo roste na tom jemnohmotném těle. But underneath the subtle arm there is a spiritual arm. Ale pod tím jemnohmotnou, pod tou jemnohmotnou paží, tak je ta duchovní paže. But that spiritual body is now inactive. Ale ta, to duchovní tělo je nyní nečinné. And Krishna tells us, wake it up. A Krishna nám říká, probuďte ho. That, because with that spiritual body, you can only perform spiritual activities. Protože s tím duchovním tělem my můžeme vykonávat pouze duchovní činnosti. Because originally, Krishna explains, we were in the spiritual world, eternal world. Protože Krishna vysvětluje, že dříve tak my jsme byli v duchovním světě, ve věčném sídle. And we had our eternal spiritual body, which is the soul itself. A měli jsme naše duchovní těla, což je řečeno, že je duše samotná. But we were in the spiritual body and we were a little curious. A my jsme měli to duchovní tělo a byli jsme trochu zvědaví. We were in the spiritual world with Krishna. Byli jsme v duchovním světě s Krishnou. We were a little curious, but would it be feel to be Krishna to play God? A my jsme byli zvědaví, jaký by to bylo být Krishnou, být Bohem. And Krishna asked us, are you serious? Are you wanting to experience that? A Krishna se nás zeptal, myslíš to vážně? Chceš to opravdu zažít? And we being rebellious said yes. My jako rebelové jsme řekli ano. Then Krishna said, but with your spiritual body you cannot do that. Ale Krishna řekl, s tvým duchovním tělem tak to nemůžeš udělat. It's only meant to serve God out of love. Tak to je pouze určeno k tomu, aby sloužilo Bohu s láskou. So our spiritual body as our own spiritual intelligence, our own thinking, feeling, willing. Takže to duchovní, ta duše má svoje vlastní duchovní tělo s duchovní inteligencí a s duchovním cítěním, myšlením a chtěním. But that's now covered over. Ale to je není překryto. And in our spiritual body, we our natural tendencies to love and serve God. A v tom našem duchovním těle máme ty tendence tak milovat a sloužit Boha. Bohu. And that tendency for loving God is still there. A ta tendence ho milovat tam stále je. But now, Krishna said, are you serious? You said, yes. Okay, then I have a special place for you. A Krishna se nás zeptal, jestli to myslíme vážně a my žánu, tak on řekl, okay, mám pro tebe speciální místo. The material worlds. Hmotný svět. Krishna says, I'm the source of the spiritual and material worlds, Krishna says in Bhagavad Gita. Krishna říká, Bhagavad Gita, že je zdrojem všech duchovních a hmotných světů. So, we are in the material world. Takže my jsme v tom hmotném světě. And since we could not use our spiritual body for other activities than serving God, Krishna gave us a subtle and a gross body. A protože jsme nemohli používat to duchovní tělo k ničemu jinému než ke službě Bohu, tak nám Krishna dal to hrubohmotné a jemnohmotné tělo. Everything that exists is the kingdom of God. A všechno, co existuje, je království Boha. So Krishna said, you can stay in the kingdom of God. Takže Krishna řekl, můžeš zůstat v tom království Boha. But I have a special place for you. Ale mám pro tebe speciální místo. It's a black cloud in the spiritual world.
takový velký černý mrak v duchovním světě. It's called Mahatattva. Nazývá se to Mahatattva. That's where we are now. To je to, kde jsme nyní. Like you go to a prison house. Jako když jdeme do vězení. That, to jail. Do vězení. When you go to the jail. Když tam přijdeme. You get new clothes. Dostane nové oblečení. That you get some you get some new underwear. Dostane jako nové spodky. Subtle body. To je to jemnohmotné tělo. Mostly you get a number. Většinou dostane číslo. And then we got a number because we have all a different fingerprint. A dostali jsme to číslo, unique. Protože všichni máme ten jiný otisky prstů. And we get a gross body. A dostaneme to hrubohmotné tělo. And here we are. A nyní tady jsme. And we are brought in illusion that we are the body. A jsme pod tu iluzí, že si myslíme, že jsme to tělo. And Krishna says, Mama Maya Dracia, Mama comes from Vajra. This material energy is Durajaya. It's very difficult to overcome. You cannot overcome it. A Krishna říká Bhagavad Gita, že tato iluzorní energie taky nemůžeš překonat. Je velice obtížné překonat. It's stronger than you. Je silnější než ty. But Krishna says, but if you surrender to me, ale poté Krishna říká, že ale pokud se mi odezdáš, you can easily overcome that. Taky můžeš snadno překročit. So surrender to Krishna means follow his instructions here. Tak odezdat se Krišnovi znamená tak následovat jeho pokyny tady. It tells us how to get out. On nám tady vysvětluje, jak se z toho dostat ven. Why did we get in that situation? A proč jsme se dostali do té situace? And what keeps us in that situation? A co nás uchovává v té situaci? Krishna says, "Dayate visyapum sam sanghe stesa bhajate sangha sanyate kama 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 kode bijayate." Kodabhavati samasama smiti vibrama smiti vibrama budunyasa buddhiyo vyavasayinam. It starts with dayate, meditation. Začíná to s tou meditací. We meditate on things in this world. My meditujeme o těch objektech v tomhle hmotném světě. We meditate on a member of the opposite sex to get a relationship. Rozjímáme o těch druhých opačných pohlavích, abychom měli nějaký vztah. Completely in illusion, thinking this person is the body. Úplně si myslíme, že ta osoba je to tělo. Often we meditate on a new car. Nebo rozjímáme o nějakém novém autě. That. And dayate is meditation, visaya on object in this world. A to dayate visaya znamená rozjímat o těch objektech tohoto světa. And then we become attached. A pak my se k tomu připoutáme. And we create expectations. Oh, this relation will be very nice. If I have this new car, I will be happy. A vytváříme si takový ty očekávání, že tu ten vztah bude velice dobrý a tuto auto bude taky velice fajn. So then Krishna says that then lust develops. A Krishna říká, že pak se vyvine chtíč. But then finally after a few years in a relationship, you have on some time the car, it's just the car, it doesn't say much anymore. Ale pak nakonec po nějaké době v tom vztahu nebo s tím autem, tak proto pro nás bude už jenom auto a už nám to nic moc neříká. And one becomes frustrated. A pak ta osoba je z toho frustrovaná. And angry, I don't get what I want. A naštvaná, že nedostala, co vlastně chtěla. And one becomes angry, one loses one's intelligence. A když se někdo naštve, tak mu to rozhodí inteligenci. And one comes under the control of this attachment and aversion in this world. A pak bude naprosto jako přetaháván ze strany na stranu tu připoutaností a odporem v tomhle světě. And the mind is your enemy. A pak ta mysl se stane naším nepřítelem. But what's the way out? Ale co je ten způsob, jak se z toho dostat ven? The way out also starts with dayate, meditation. A ta cesta z toho ven začíná také tím dayate, tou meditací, rozjímáním. But meditation on spiritual objects. Ale meditováním neboli rozjímáním o duchovních objektech. And that is the purpose of meditation. A to je ten smysl meditace. Next verse says, Sitatmana prasantasma, if you have conquered the mind and you become peaceful, give up all these desires to enjoy in this world.
Tak další verš říká, že pokud mi se ovládá tu mysl a stali jsme se klidníma, tak se takhle zdáme všech těch připoutaností a odporu v tomhle světě. That state of prasanatma completely peaceful. A pak se staneme prasanatma, nebo naprosto klidnými. Tam paramatma samaita. You feel Krishna in the heart. A budeme cítit Krishnu v našem srdci. So Krishna explained in the next verse, that is the real purpose of yoga, to find God in the heart, the Holy Spirit, paramatma. To je to, co Krishna vysvětluje v dalším verši, že to je ten cíl té jógy, nalézt Boha v srdci. Therefore we have to perform this yoga. Yoga means connecting with God, connecting with Krishna. Proto my musíme vykonávat tu jógu. Yoga znamená spojení s Bohem, spojení s Krishnou. We can perform this yoga by meditating on Krishna. Můžeme provádět tu jógu tím rozjímáním o Krishnovi. Different ways to meditate on Krishna. Je spousta jako druhů, jak rozjímat o Krishnovi. One meditation we are now doing is reading Bhagavad Gita. Jedna z těch meditací, co děláme nyní, je čteme tu Bhagavad Gita. Krishna says at the end of the Bhagavad Gita, one who studies this Bhagavad Gita, he worships me with his intelligence. It's yoga. Krishna říká na konci Bhagavad Gita, že ten, kdo studuje tento rozhovor Bhagavad Gita, tak mě uctívá svou inteligencí, to je yoga. Krishna says further in Bhagavad Gita, Mahatma nastu mampata devin prakti ashita. The Mahatma, the great souls who want to lead a spiritual life, they know how to connect with the spiritual energy. Krishna pak dále říká, že ty velké duše, které chtějí žít duchovní život, tak znají ten způsob, jak se spojit s duchovní energií. So we have to get our mind free from lust and purify our mind, we have to connect with the spiritual energy. Takže abychom očistili naši mysl od toho chtíče a všech čeho toho bordelu, tak se musíme spojit s tou duchovní energií. So 9.13 Krishna says, Mahatmas to mampata devin prakti ashtata. The Mahatma knows how to connect with the spiritual energy. Tak Krishna dále říká, že Mahatma ví, jak se spojit s duchovní energií. And in 9.14 Krishna says how the Mahatma does that. A 9.14 tak Krishna říká, že ví, jak to dělá. That satatam kirta yantamam. Yatanta satritavata. They always do kirtan, glorification of Krishna. Oni neustále dělají kirtan, to znamená opěvování, uctívání Krishny. So kirtan means also chanting Krishna's names. Takže kirtan také znamená zpívání Krishnovo jméno. Just by meditating on this transcendental vibration of these names, Hare Krishna and Ram, healthy, this lust, anger, greed, envy, illusion, madness, it's all going away out of the mind and we become healthy, peaceful. Tak pohou tou meditací a rozjímáním o těch svatých jménech Hare, Krishna a Rama, tak z té mysli odjedou veškeré ty nepřítele té mysli, to znamená ten chtíč, chamtivost, hněv, šílenství, iluze a závist. A všechno to odjede z té mysli. Another way to meditate is cooking for Krishna and offering to him. Dalším způsobem, jak o něm meditovat, je vařit pro Krishnu a obětovat mu to. And eat only the spiritual food. A jíst pouze duchovní jídlo. The spiritual food will purify your subtle body. To duchovní jídlo očistí naše jemnohmotné tělo. It's very powerful. Je to velice mocné. When I came to this movement, když jsem já přišel k tomu hnutí, the first 6 years I had serious problems with controlling my mind. Tak prvních 6 let jsem měl veliké problémy s ovládáním své mysli. But after 6 years it started to go better. Ale po 6 letech se to začalo zlepšovat. Because this body is made of food that you eat. Protože tohle tělo se skládá z jídla, které jíme. And after 6 years only eating Krishna prasad, food offered to Krishna, that becomes all Krishna prasad. Because every cell is changed. Protože když 6 let člověk jí jenom Krishna prasádam, tak po 6 letech to tělo, tak se, protože se z něj všechny ty buňky, tak bude kompletně Krishna prasádam. And it became much more easier to control the mind. A pak to bylo velice jednodušší už ovládat tu mysl. That, so this and
And then hearing Bhagavad Gita, the Bhagavatam. A další to rozjímání je naslouchání Bhagavad Gita a Srimad Bhagavatam. And Krishna is a transcendental form. A Krishna má svoji transcendentální podobu. It's not a form like us. Nemá stejnou podobu, jako máme my. But Krishna recommends us to make a deity according to that prescribed form. Ale Krishna nám doporučuje, abychom vytvořili božstvo podle té předepsané podoby. And we can meditate on that form. A pak můžeme o té podobě meditovat. And that purifies us also. A to nás také očišťuje. And spiritual, because the soul is anandamaya vyasat, the Veda says. It's meant for enjoyment. Protože Veda říká, že ta duše, ona je určená k užívání si. But it's that enjoyment is spiritual enjoyment. Ale tohoto užívání si je duchovní užívání si. Lord Krishna is the source, God is the source of all blissful relationships. Tak Pán Krishna, Bůh, je zdrojem veškerých blažených vztahů. And it is in our heart. A on je v našem srdci. And by developing a relationship with Krishna, a tím, že si vyvineme ten vztah s Krishnou, living in a relationship with Krishna, tak budeme žít v tom vztahu s Krishnou. That's Krishna consciousness. To je vědomí Krishny. Krishna is in your heart. Krishna je v našem srdci. If this lust, anger and greed is from your subtle body, from your mind removed. Jakmile si ten chtíč a chamtivost a všechno odstraní z té naší mysli, you come in direct communication with Krishna. Tak se dostaneme do přímé komunikace s Krishnou. And you always think of Krishna. You only want to do what Krishna wants you to do. A neustále pak uvažujeme o Krishnovi a chceme dělat jen to, co nám Krishna, that's co po nás Krishna chce. Prabhupada say that is Krishna consciousness. Prabhupada říkal, že to je vědomí Krishny. Following the dictations of Krishna within the heart. Následovat ty pokyny Krishny z našeho srdce. But when our heart is full of lust, anger and greed, we cannot hear his instructions. Ale když to naše srdce je plné chtíče, hněvu a chamtivosti, tak nemůžeme ani slyšet jeho pokyny. But still is there in the heart. Ale stále on tam je v tom srdci. A mother serves the child. Ta matka slouží samu dítěti. Out of love. Z lásky. Without asking something in return. Bez toho, aniž by chtěla něco na oplátku. And that feels good. A to pro ní je dobrý pocit. It's Krishna in heart who gives that. To je Krishna v jejím srdci, který to dává. But when we act of I and mine and greed. Ale když uvažujeme z toho já a moje a jsem chamtivý. In the heart we will never be satisfied. Tak to naše srdce nebude nikdy spokojené. Krishna says that's not good. Krishna nám říká, to není dobré. It's a simple thing. To je jednoduchá věc. It's not real Krishna consciousness. Tohle to není skutečné vědomí Krishna. It's not an imposition of the mind. To není v té pozici mysli. The tendency to love Krishna, to love God is in our heart. Ta tendence milovat Boha, Krishnu, je v našem srdci. Everyone wants to love. Každý chce milovat. If people are alone, they want to love someone, so they take a dog. Když jsou lidé o samotě a chtějí někoho milovat, tak si pořídí psa. But that love we must learn to direct to Krishna. Ale my se musíme naučit tu lásku přeorientovat na Krishnu. Therefore when we chant his holy names. Proto my zpíváme ty jeho svatá jména. What does it mean? A co to znamená? It means saying to God, I love you. To znamená, že říkáme Bohu, já tě miluji. It's not a difficult thing. Není to těžká věc. Hare Krishna. Hare Krishna. Any question? Máte nějaké otázky? You can try it out. Yes? How to find my Swadharma? How to find? Swadharma. Okay. Jak najít svoji Swadharmu? There are two kinds of Swadharma. Jsou dva druhy Swadharmy. Spiritual Swadharma and material Swadharma. Duchovní Swadharma a hmotná Swadharma. So the material Swadharma is according to your psychophysical nature, what you are good in, what you like to do. Tak ta duchovní Swadharma také podle našeho psychofyzického jako stavu, co děláme rádi a na co jsme určení. And Krishna says in Bhagavad Gita, this is very important to know. A Krishna říká Bhagavad Gita, že tohle je velice důležité znát. But because you must act according to your own Swadharma, and not do the duty of another. Protože my musíme jednat podle té naší určené svadharmy a nejednat podle jiné touhy.
But we should do that svadharma, that what we are good in, for the pleasure of Krishna. Ale měli bychom dělat tu naši svadharmu, neboli povinnost, abychom těšili Krishnu. And then we will become purified. A pak se očistíme. And then we will come, when we are purified, we can do anything for Krishna. A pak když jsme očištění, tak můžeme dělat cokoliv pro Krishnu. And that's spiritual svadharma. A to je duchovní svadharma. A devotee that's in the 70s in London came to Srila Prabhupada. Jednou odaní v 70. letech, tak on ještě za Srilou Prabhupádou. And he said to Srila Prabhupada that Prabhupada, I want to please you, ask me anything what you want, I will do it. A on říká Prabhupádovi, Prabhupádo, požádej mě o cokoliv a já udělám cokoliv, co budeš chtít. But Prabhupada replied, what do you want to do for Krishna? A Prabhupada odpověděl, ale co chceš ty dělat pro Krishnu? And the devotee said, but Prabhupada, it doesn't matter. Ask me whatever you want, I will do it for you. A oni řekli, ty odaní, ale Prabhupada, na tom přece nesejde. Řekni mi, co budeš chtít a já to udělám. And Prabhupada became grave and said, try to understand the philosophy of Bhagavad Gita. Try to understand our philosophy. What do you want to do for Krishna? Tak a Prabhupada řekl vážně, pokus se pochopit filozofii Bhagavad Gita a pak co ty chceš dělat pro Krishnu. And the devotee said, I want to make unbreakable mridanga drums. A ten oddaný řekl, já chci vytvářet jako nezničitelné mridangy, ty bubny. And Prabhupada said, do that. Prabhupada řekl, dělej to. And he made this glass fiber mridangas, which we are using all over the world now. A on vytvořil glass fiber? Plastic, like? Yeah, glass fiber. Yeah. A on vytvořil takové jako speciální mridangy, které se nyní používají po celém světě. So we must use our psychophysical nature in the service of Krishna. Takže my musíme použít tu naši psychofyzickou povahu ve službě Krishnovi. It's not difficult to find what you are good in, what you like to do. That is your psychophysical nature. Tak není těžké pochopit, co rádi děláme a co nám jde dobře, a to je právě ta naše psychofyzická povaha. And when you do it for Krishna, it's not a material activity. A když to děláme pro Krishnu, tak už to není hmotná činnost. It becomes karma yoga. Krishna explains. Stane se z toho karma yoga, když se to. It's like a dovetailing system. Je to jako takový dovetail? I will explain. Yeah. Dovetailing is in English. Is a term from the carpentry. Jo, dovetail, tak znamená je takový jako vyrábění střech. Zastřešování. So. And you have two pieces of wood. Máme dva druhy dřeva. And one is bulbs, something comes out, and the other has holes, and it fits perfectly into each other. A tam je takový to, ty kolíky a to plátování těch různých drámů. So you do your activities for the pleasure of Krishna. Takže my děláme ty naše činnosti pro potěšení Krishny. If you work, you work, but inside you do your work for the pleasure of Krishna. Not for your boss. You don't have to tell him. Takže když my pracujeme, tak my pracujeme pro to potěšení Krishny, a ne pro potěšení našeho šéfa. Tomu nemusíme už říkat. And when you get your salary, you use it in the service of Krishna. A když získáme ten náš plat, tak ho použijeme pro to potěšení službě Krishnovi. You go shopping and you buy vegetables and so many things, and you cook for Krishna, you offer it to him. Jdeme nakupovat a tak koupíme spoustu vegetariánských pokrmů, ovoce a tak a obětujeme to Krishnovi. Or you have your house, you must pay your mortgage, your loan every month. A nebo máme svůj dům a musíme zaplatit nějakou daň každý měsíc. But your house, you install the deity of Krishna, you worship Krishna, so your house becomes a temple. Ale když my v tom domě tak jako instalujeme božstva Krishny, tak z toho domu se stává chrám. So you are working and paying for the temple. Takže my pracujeme a platíme za chrám. It becomes a spiritual activity because the goal is Krishna. A stává se z toho ta duchovní činnost, protože tím cílem je Krishna. This art we have to learn under
the guidance of a spiritual master how to do that. Tak tohoto umění se musíme naučit pod vedením duchovního učitele, který nás naučí, jak to dělat. It's not to be spiritual that we have to give up things and then go to an ashram or whatever. No, you have to live to change your consciousness. Tak stát se duchovním neznamená, že se všeho zřekneme a odejdeme do nějakého chrámu, ne, to vůbec ne. Stát se duchovním znamená, že změníme naše vědomí. Instead of a selfish consciousness, we must cultivate a consciousness where Krishna is the center. Místo toho, abychom kultivovali to vědomí sobeckosti, jakože já a moje, tak máme kultivovat to vědomí, že pro všechno děláme pro Krishnu. If you learn to love Krishna, you will love everyone. Pokud budeme milovat Krishnu, tak budeme milovat všechny. Because Krishna is in the heart of everyone. Protože Krishna je v srdci každého. Anyway, there's an introduction in how you can find your svadharma and act spiritually. But that helps. Tak to byl takový malý úvod k tomu, jak se setal na to, jak najít svoji svadharmu. Good. Thank you very much. I was very happy to be with you. Byl jsem... Yes? No, paní se chtěl. Yeah. Jedna otázka. A druhá otázka ještě, jestli teda, když děláme něco jako pro sebe a pro své potěšení a pro svou radost, tak jestli je to špatně. So the first question is like, what is actually the lust? And the other question is like, if we do something for ourselves, for our own satisfaction, if this is bad? No. The lust means as two elements. Tak ten chtíč má dva elementy. One thinks this is mine for my enjoyment. Tak ta osoba si myslí, tohoto je moje pro moje potěšení. Which is wrong. Což je špatně. Everything belongs to Krishna and is for his enjoyment. Všechno patří Krishnovi a v tom jeho původním požitku. But then you can ask the question, and can I not enjoy? A pak se ale můžete zeptat, a já si toho nemůžu užít? Only this Krishna? Jenom tu ten Krishna? Krishna says, Bhaktaram Charitafasam Sarvalokamashvaram Sridam Sarvabhutanam Hyatsamam Samtirachani. He says, I'm the proprietor of all planets of everything, Krishna says. Krishna říká, že já jsem vlastníkem všech planet a všeho. And therefore I'm the highest enjoyer. A proto já jsem tím nejvyšším poživatelem. And when we recognize this, a ten, kdo to pochopil, that's not acting out of lust, tak už nejedná z chtíče. It becomes peaceful. A stane se klidným. That. So Krishna is the enjoyer. Takže Krishna je ten skutečný poživatel. We are part and parcels of God. A my jsme ty neoddělitelné částečky Boha. We are also small enjoyers. My jsme také malí poživatelé. But we are secondary enjoyers. Ale jsme ještě druhý poživatelé. We first give enjoyment to Krishna. Nejdřív proto dáváme ten požitek Krishnovi. And then we enjoy. A pak my si užíváme. And first giving enjoyment to Krishna means that we respect that everything belongs to him. A to, že dáváme nejdřív požitek Krishnovi, tak znamená, že respektujeme, že všechno patří jemu. That is not just a given that I get these things. It's by the grace of God. Že všechny tyhle ty věci, které jsem dostal a můžu mu obětovat, tak jsou milostí Boha mi dány. I'm from upbringing a Roman Catholic. Já jsem například pochází z katolické rodiny. In the 60s we were praying. Tak těch 60. letech. Before the meal. V 60. letech jsme se modlili. We were thanking God for giving us this food. A děkovali jsme Bohu, že nám dal toto jídlo. So that's recognizing that God, it comes from God, it's not just for my enjoyment. Tak to už je jako rozpoznávání, že to pochází od Boha a není to jen pro můj požitek. Therefore, we are cooking for Krishna. Proto my vaříme pro Krishnu. We are offering our food to Krishna. Nabízíme naše jídlo jemu. A Krishna enjoys. A Krishna si ho pak užívá. Just by looking at it, he eats. Jenom tím, že se na to podívá, tak to jí. He only can do that. Jenom on to může takhle dělat. He is on the completely spiritual. On je plně duchovní. And then he eats everything with his eyes, but he leaves everything for us. A pak on sní všechno jeho očima, ale nechá všechno zase zároveň pro nás. And by that this food becomes spiritual. A tak to se to jídlo zduchovní. By eating it. A tím, že my ho jíme. We become free from karma. Tak se osvobodíme od karmy. And we become
purified from lust and greed. A právě tak se očistíme od toho hněvu a chamtivosti. And it's very enjoyable eating this food. It's first class. Je to velice jako příjemné jíst tyto, tyto pokrmy. Je to prvotřídní. But we are always aware I'm the secondary enjoyer. I'm not the enjoyer of the proprietor. My proprietorship is just temporary here. Ale neustále si uvědomujeme, že jsme ti druhý poživatel a ne ten poživatel a že to moje používání si je dočasné stejně. Before I took birth, everything was here. Před naším zrozením tady všechno už bylo. And when I leave this body as a spirit soul, death is the soul leaving the body. Až já umřu, neboli to znamená, že ta duchovní duše opustí to tělo. I have to leave everything behind. Tak musím všechno tady nechat za sebou. And in between we think it's mine, but that's an illusion. A to, to mezi tím je, že my si myslíme, že to je moje, ale to je iluze. It may be under our care. Může to být, please one more. It may be under our care, that we have to take care of it. But it's not ours. Může to být pod, jako v našich rukou, když se o to staráme, o ty věci, ale není to naše. And we take care of it with the consciousness that this is for the pleasure of God. A my se o to staráme s tím vědomím, že to je pro potěšení Boha. It's a change of consciousness. Je to jenom změna vědomí. A materialist sees a flower. A materialista vidí nějakou kytku. Think, oh, beautiful flower, I want to smell it and smell some it. A říká, jsem ho překrásná kytka, tak já se chci čichnout. A devotee sees a flower and says, oh, this is the creation of Krishna. Krishna is the greatest artist, creating such a nice flower. A pak přijde oddaný a ten říká, oh, to je taková krásná kytka vytvořená Krishnou a on je tak pěkný umělec, že tohle dokáže. So I want this flower to offer it to Krishna. Takže já chci tuhle kytku, abych ji mohl obětovat Krishnovi. So that is a different consciousness. Tak to je rozdílné vědomí. Than just trying to enjoy. Než pouze se to chtít užít. It's a change of consciousness. Je to změna vědomí. A change of desire. Změna touhy. A desire from I and mine. Touha od té touhy já a moje. Going to this to consciousness with a desire to please Krishna and others. Tak tím vědomím to změnit, že já chci potěšit Krishnu a ostatní. Only giving. Pouze dávat. That's what we want. We want to love and be loved. To je to, co my chceme. Milovat a být milováni. So, therefore, and if that tendency is projected towards God. Proto když tato naše tendence, ten sklon je namířen na Boha. That's the perfect practice of religion. Tak to je perfektní jako praktikování náboženství. Every bona fide religion, každý správné náboženství, has a aim to love God. Má ten cíl milovat Boha. There's only one God and love God. Je to pouze jeden Bůh a jedna láska Bohu. And that's the first commandment of the Christians. A to je command? Commandment of the Christians. Jo, a to je to commandment. První přikázání křesťanů. That so that means that this is a sign of a bona fide religion. Takže tohle znamená, že to je znak správného náboženství. Srila Prabhupada was in Australia and he visited the Franciscaner monks, followers of Franciscus from Assisi. Jo, takže Srila Prabhupada byl v Austrálii dřív a on navštívil takový chrám františkánů. They were also vegetarian. Oni byli také vegetariáni. And Prabhupada told them, you are also Vaishnavas. You are also devotees of God. A Prabhupada jim řekl, že vy jste také Vaishnavové, vy jste také oddaní Boha. So one must try to understand the deeper essence of every religion, and that's in Bhagavad Gita. Tak každý se musí pochopit to hluboký, ten hluboký význam každého náboženství a to je vysvětleno Bhagavad Gita. If you read Bhagavad Gita, you can become a good Christian. Pokud budete číst Bhagavad Gita, tak se můžeme stát správnými křesťany. Follow the ten commandments. A následovat těch 10 přikázání. Not changing things. A ne poupravovat se ty věci. The fifth commandment is thou shall not kill. Páté to přikázání je nezabiješ. But today they open everywhere slaughterhouses. Ale dneska oni všude otevírají jatka. But don't do that. Tak to nedělejte. Don't eat this meat and all these things. Nejeste tohoto masu a všechny tohle věci. No, follow the religious principles of the Christians. Thou shall not kill. Ne, it's not thou shall not murder.
následujte ty přikázání, jak to má být. A tam je nezabiješ, ne nezavraždit. Otherwise the principles are the same. Jinak ty principy jsou úplně stejný. You don't have to change religion, but understanding the deeper sense of religion. Že nemusíme měnit náboženství, ale jenom pochopit ten hluboký význam toho náboženství. We are not there to convert people. My tady nejsme, abychom konvertovali lidi. But we want just everyone to understand the signs of the soul. My pouze chceme každého, aby pochopil tu vědu o duši. Which is essence of religion. Což je ta esence náboženství. Hare Krishna. Hare Krishna. A ještě, já jsem se chtěla, tak je to teda myslím tělesnou láskou, když se máme potřebovat. Yeah. Bo prostě jednu všeho, tak jak... Tak je to, tak je. And I would like want to ask about the bodily love. Like, if by this we have to like stop our relationships. Tak, yes, like bodily relationships, like don't express love, jako neprojevovat tu lásku teraz. Myslím přímo tělesnou lásku. Yeah. Like bodily love. No, we have to understand that the person we love, that it's the soul that we love. My musíme pochopit, že ta osoba, kterou milujeme, tak je to ta duše, kterou milujeme. And come on the platform of the soul. A že to je na úrovni té duše. Takže tělesná láska nic? So there is no bodily love, she asks. A bodily love is an illusion. The real love is on the spiritual platform. Ta tělesná láska je právě ta iluze, protože ta skutečná láska je na té duchovní úrovni. This body you will lose. Tohleto tělo my ztratíme. And thinking that you are the body is illusion. A myslet si, že jsme to tělo, tak je iluze. So bodily love is an illusion. Bodily love is lust. Že ta tělesná láska je iluze, je to vlastně chtíč. So you have to learn the difference between lust and love. Takže se musíme naučit ten rozdíl mezi chtíčem a láskou. Love means you are really concerned with the person, and the person is the consciousness in the body. It's not the body. A láska znamená, že jsme skutečně jako zajímáme se o tu osobu, a ta osoba, to vědomí, tak to je ta duše, to není to tělo. These are the teachings of Jesus Christ. To je i učení Ježíše Krista. It says what profit a man if he gains the whole world but loses the awareness of his soul? These are the words of Jesus Christ. Ježíš Kristus říkal, že co získá ten muž, který má celý svět, ale ztratí to pojetí, že je duše. I tell you an example what's love in the Christian tradition. Tak já ti povím ten příklad, co je láska v křesťanské tradici. Because I worked for many years in a hospital and there were sisters. Protože já jsem pracoval mnoho let v nemocnici a tam byly ty sestry křesťanské. Followers of Benedict order. Následovníci benediktínů. and many of these nuns, they were nurses, they were working in the hospital. A mnoho z těch jeptišek tak byly ošetřovatelky v té nemocnici. And was asking them, how do you see that spiritually? A já jsem se jich ptal, jak to vidíte duchovně, z duchovního hlediska. And they told me, and every patient, in every person, I see Jesus in their heart. A oni řekli, v každém tom pacientovi, tak my vidíme Ježíše v srdci. And I am serving Jesus Christ. A já sloužím Ježíši Kristu. It's the same as we do. To je to samé, co my děláme. We see that in the heart is the soul and is the soul and the super soul, the Holy Spirit is there in the heart. My vidíme, že v tom srdci každého tak je ta duše a na duše, nebo je ten duch svatý. So we respect everyone. Takže my každého respektujeme. And serve God in their heart. A sloužíme Bohu v jejich srdci. That's real love. To je skutečná láska. That's not lust. To není chtíč. We have relationships, man with woman, because the senses are attracted. Máme vztahy mezi mužem a ženou, protože ty smysly tak jsou jako to zapojeny. If there is no attraction, then man would and woman would not unite with each other. Pokud by tam nebyla ta přitažlivost, tak by se ten muž s ženou nespojil. And that's there. A to tam je. So in our family tradition, že v naší rodinné tradici, we recognize that there are four kinds of relationships.
tak my rozpoznáváme, že jsou čtyři druhy vztahu. The lowest is sexual craving. It is based on lust. I'm the body. Tak ten nejnižší jsou pouze sexuální touhy, a to je jenom chtíč, že myslíme, že jsme tohle tělo. A little higher relation is that we do things together. Trošku vyšší úroveň vztahu je, že my děláme společně věci. That's another relationship. To je další druh vztahu. And a higher relationship is we become friends. A ten další druh vztahu tak je, že se staneme skutečnými přáteli. But then you have a spiritual relationship, the highest is we will support each other to serve God and become, and by that purify our heart. A potom ten nejvyšší druh vztahu je, že my spolu vlastně snažíme sloužit Bohu a to očistí to naše srdce. Become free from this lust. A tak se očistíme od toho chtíče. And become pure servants of God. A staneme se čistými služebníky Boha. And by always being contacting God, with God, we feel transcendental bliss, a happiness which is beyond this world. A tím, že jsme neustále v kontaktu s Bohem, tak potom pociťujeme transcendentální blaženost, což je štěstí, které nepochází z tohoto světa. So you have these four relationships. Takže máme tyhle ty čtyři druhy vztahu. The three lower relationships are on the level of the gross body and the subtle body. Tak ty tři, co jsou první, tak jsou na té úrovni hrubohmotného a jemnohmotného těla. They are illusory. Jsou iluzorní. But still, we are conditioned by it. Ale stále jsme tím podmíněni. That's the meaning of being conditioned. To je právě ten význam toho slova, jsme podmíněni. We think we are the body and this bodily love, that's my life. Myslíme si, že jsme tohle tělo a ta tělesná láska je můj život. But it takes 30, 40, 50 years of serious spiritual practice to come to that highest level, that spiritual level, and gradually the other levels will go down and become less important. And at the end you understand we become detached from each other on the bodily platform. Ale zabere to třeba 30, 40, 50 let, aby se ta osoba dostala, nebo ten vztah dostal na tu nejvyšší duchovní úroveň. A pak všechny ty spodní úrovně, oni postupně odezní a ty osoby si uvědomí, že jsme k tomu byli vlastně připoutaný. We have gone to, all of us here have gone to millions of lives in the past. We have got millions of bodies. My všichni tady v téhle místnosti jsme si prošli už miliony životy s miliony těly. Millions fathers and mothers. Milion otců a matek. Are you still concerned with them? Pořád se o ně zabýváme? In this life now you are very attached to each other. V tomhle životě jsme velice připoutaní jeden k druhému. But soon that's broken. A za chvilku se to zase zlomí. We are not this body. Nejsme tohle tělo. It's very hard to come to that higher platform. Je to velice těžké přijít na tu nejvyšší úroveň. And to understand what I'm saying here. A abychom pochopili, co tady říkám. Takes 20-30 years of spiritual practice and purification. Zabere 20 až 30 let nějaké duchovní praxe a očisty. I'm not attached to any bodily relationship in this world after 35 years of practice. Já nejsem připoutaný k žádným tělesným vztahům v tomhle světě po 35 letech praxe. I travel all over the world. Cestuje po celém světě. And you think I'm unhappy? A myslíte si, že jsem nešťastný? Akorát se říká, že Bůh nedělá zbytečné věci. A na co bychom dostali to tělo, kdybychom ho neměli používat? But it is said that God doesn't do useless things, but why would we get this body if we would not have to use it? You get this body because of your past activities. Dostáváte tohle tělo kvůli našim předešlým činnostem. It means this body, we get his body because we have been envious of God in the past. To znamená, že dostáváme tohle tělo, protože jsme byli závislí vůči Bohu v předešlých dříve. It means we are all nonsense here in this world. Jakože ho máme za trest? So does it mean that it is like, jak se říká trest? It is. Does it mean that this punishment, this body? Yes, sure. Ano, this body is a machine to give you pain. To tělo je stroj, aby nás působilo bolest. When people who are young, they don't believe it. Lidé v to dneska nevěří. But she says, but it also causes me some happiness, some satisfaction. Yeah, it causes you some happiness. That happiness is very flickering. Ano, způsobuje to nějaké potěšení, ale je to velice vrtkavé. We work
5 days very hard and then the weekend comes. Ten 5 dní velice tvrdě pracujeme, pak přijde víkend. I'm happy. I'm going to eat a pizza. I'm going to eat some eat a pizza. Já budu jíst pizza. I like to eat pizza. Já rád jím pizzu. Why do you like to eat pizza? Proč mi rádi jíme pizzu? Because you are hungry. Protože jsme hladoví. Being hungry is a pain. A být hladový je bolestivý. And by eating the pizza. A tím, že sníme tu pizzu. It's 10 minutes enjoyment. Tak je to 10-minutový požitek. And then the pain is gone. I'm feeling happy now. A pak ta bolest je pryč a já se tak cítím šťastný. That's the bodily happiness. To je tělesné štěstí. Krishna says flickering. Krishna říká, že je vrtkavé. It's coming and going. Přichází a odchází. But spiritual happiness is eternal. Ale duchovní štěstí je věčné. It's always feeling happiness. There is no diminution. Tam je neustále štěstí a žádné zmenšování. When you this first today, if your mind is your friend, you are always happy. Jako v tom verši dnes, že když ten mysl se stane naším přítelem, tak jsme neustále šťastní. Even when you have to leave the body, because you have realized I'm not this body, I'm nothing to do with it. Když máme už opustit to tělo, tak stejně jsme šťastní, protože my víme plně, že nejsme tohle tělo a nemáme s ním nic dočinění. We are not dying. Neumíráme vlastně. The consciousness is eternal. To vědomí je věčné. That at the time of death you go to the next body. V okamžiku smrti my dostáváme další tělo. And there you are going again doing the same nonsense. A pak pokračujeme děsíláním stejných nesmyslů. As long as this lust is in our system and we didn't develop love for Krishna, you are continuing life after life like this. Do té doby, dokud v našem srdci je ten chtíč a nevyvinuli jsme lásku ke Krishnovi, tak pokračujeme takhle každý život. And the human form of life is very rare, Krishna says. A Krishna říká, že lidská podoba života je velice vzácná. Most people go to the animal world. Většina lidí potom jde do toho zvířecího těla. That, and Krishna explains it in the Bhagavad Gita. According to your consciousness, I can see, if I see people, what they probably will be in the next life, just by their consciousness. A Krishna to vysvětluje v Bhagavad Gita, a že on může vidět, kam ty duše jdou v příštím životě podle jejich vědomí. People who drink alcohol and drugs. Lidé berou alkohol a drogy. They are going to the animal world. They are trying to get rid of their consciousness. Takže oni jdou do zvířecího těla, protože oni se snaží to vědomí prostě zbavit se ho úplně. Those who want to enjoy the body. Ti, kteří si chtějí užívat těla. And who are pious, are not doing sinful activities. A kteří jsou zbožní a nedělají tolik těch hříšných činností. They may get again a human form of life. Tak můžou znovu dostat lidskou životní podobu. Anyway, there are many destinations of yogis. It's all science, it's all explained here in this little book. But to one must study it under the guidance of a spiritual master with humility. A tam je spousta těch dalších destinací, kam kdo jde, ale to je všechno vysvětleno v té knížce. Ta osoba to musí studovat s pokorou a pod vedením správné osoby. If you think that's not for me, Krishna is in your heart, okay? It's not for you. A pokud si myslíme, že to není pro mě. Later maybe. Pokud si myslíme, že to není pro mě, tak Krishna v našem srdci on to ví a řekne, OK, tak to není pro tebe, možná příště. Because this knowledge cannot be understood by logic. Protože tohle poznání nejde pochopit logikou. It's understood by realization that Krishna gives you to the heart. Je pochopeno realizací, kterou nám dá Krishna do srdce. And he gives only realization to the heart to those who are humble and sincerely want to advance to get out of this prison of the body and body after body. A on to dává tu realizaci pouze těm, kteří jsou pokorní a skutečně upřímní v té touze, že se chtějí dostat pryč z tohohle vězení, z tohohle těla. So Krishna is helping them. Takže Krishna jim pomáhá. That's all explained. To je tady všechno vysvětleno Bhagavad Gita. It's a science to be learned. Je to věda, která se má učit. You may have many questions. Můžete mít spoustu otázek. It's a good sign. Je to dobrá známka. But you have to be cultivate this humility and learn from the devotees. Ale musíme kultivovat. Especially those who are spiritually advanced.
ale musíte kultivovat tu pokoru a učit se od oddaných, zvláště od těch, kteří jsou duchovně velice pokročilí. Hare Krishna, Jai. Jai.